Nábor to není daleko, vole. Bohužel, no. Neruce, no. Dymu volá. Vole, mají to 4 hodiny. No, můžeš si to udělat. Mám... Nevím, co mám dělat. Jedu to, do bakenu. Bych nejradši to na kolotoče, aby tam nebyl Domin. Tady je, ty chceš! Bez, prostě skvěle. Takže a krásný sen, krásný sen. To je Sirina. Mám, nepochopíš to prostě. Vyprchala limit, musí končit, takže jo. Ahoj, mě se pěkně to za tatu a pozor na komary, fakt koušou. Hej, sítě si dejte a tačka ať si dá pořádně octu, jo, chápě, hodně na sebe, hodně, to pomáhá. Zdravím Zuzku, Vaňo. Všichni zdraví Zuzku a Marina, dajte dupa! že máte skvělou rodinu, že jsme skvělá rodina, prostě všichni. Prostě úplně jsme krásní a dobře jsme se narodili. Ty vidláku! Dobré století máme, všechno je dobré. To je klasy. Je to dobré, musím končit, ahoj. Ahoj. Taky tě mám rád. Baken, jo, baken. OK. 22, 200, jo, 200 eur, ne 200 danský. Ale už mám otiskl na tom vlastně, Dominius tam vyvalil, víš, tak víš, jak to je typem. Každý den. Ne, Domin. Domin. To ještě životně nedělal, dobré. Já už musím, ahoj. Musím kouřit, ahoj.